Hlášení podružení vlaku rychlým číslo 680 Brinky F20 do praxe České dráhy dostanete Děčín hlavní nádraží s odjezdem 16:45 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 680 Rinky R20 do praxe České dráhy dostanete Děčín hlavní nádraží s odjezdem 16:45 bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Rychlík číslo 606 Rinky R15 do praxe České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží Teplice v Čechách, Chomutov, Karlovy Vary a Cheb s odjezdem 17:28. Odjede od nástupiště číslo 6 severní část. Prosím pozor, z důvodu mimořádné události vlak mimořádně zastavuje v zastávce Praha Podlava a ve stanici Kralupy nad Vltavou, Hněvice, Rovnice nad Labem, Bohušovice nad Obří a ve stanici Lohosice. Nejbližší spoj do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží je vlakem číslo 678 s odjezdem 17:45. Nejbližší spoj do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží je vlakem číslo 678 s odjezdem 17:45. Nejbližší spoj do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží je vlakem číslo 678 s odjezdem 17:45. Prosím.